ten je krásný. Takhle si Vladimíra Pucholta pamatujeme z filmu Starci na chmelu. A takhle vypadá dnes, přesně po 56 letech. Přijel besedovat do Dobrušky spolu s režisérem Janem Kačerem. Já jsem skutečně dojat přítomností, vaší přítomností tady, že vás tohle, že vás my ještě zajímáme. Vladimír Pucholt v roce 67 emigroval do Anglie. Stal se lékařem a dodnes pracuje jako dětský lékař v kanadském Torontu. Jako herec se proslavil především v mládí. Nejen Starci na chmelu, ale i Lásky jedné plavovlásky, Černý Petr nebo Konkurs. To jsou jeho nejslavnější role. Jak sám říká, nejraději vzpomíná na režiséry. Já jsem měl strašně rád pana režiséra Krejčíka. A já jsem měl samozřejmě velice rád pana režiséra Formana. A z divadelních režisérů hrozně rád Honzu Kačera, ale opravdu to je vzácný člověk jako herec a jako režisér. A právě s Janem Kačerem přijeli do Dobrušky. Vladimír Pucholt létá z Kanady do rodného Česka jen výjimečně. Byla to jejich jediná společná beseda mimo hlavní město. Přečkalo veškeré moje očekávání a očekávání všech diváků tady na Velkém sále v kině 70. Jestli je něco důstojnou návštěvou k výročí 70leté zprávy o městě Dobrušce, tak to je tato naprosto unikátní, skvělá návštěva obou pánů, která vyvolala úžasnou atmosféru a také možná v lidech probudila trošku jakéhosi sebevědomí, které možná všichni poslední dobou potřebujeme. Je to, nechci, aby to vypadalo jak populárně, ale já jsem vlastně byl na velmi úspěšné besedě s Vladimírem Pucholtem a jeho publikem. A za to děkuju. Několika minutový potlesk ve stoje. Dobruška znovu dokázala, že velké osobnosti umí ocenit.